spoustu sil, protože oceláři zvládli prostřídat. Hudáček a je to gol! Čas 7.42, třineští oceláři se ujímají vedení. Kamera si vybírá Marko Daňa a je otázka, jestli to on nakonec prostrčil za záda Aleše Stezky, anebo jestli se toho kotouče nedotkl a gól bude nakonec připsaný Livoru Hudáčkovi. Možná budeme moudřejší opakovaných záběrů. A každý pád trenéři chválí Libora Hudáčka. Tady Lacina zcela. Daňo se radoval, možná od brusle, jestli se nedostal kotouč za něj na každý...